Zdravím všechny pařany, který se dívají na můj kanál, zdraví vás Fimlar a vítejte u nový série Adventures of Pip. Hrozně moc se mi začala líbit tato hra, mám ji na Steamu už docela dlouho, tak jsem si řekl, že bych si ji mohl zkusit. Zkusil jsem si ji, bavila mě, takže... Co jinýho mě teďkonc čeká? Tohle je dlouhý mimochodem. No a to jsme my. Pixel, nebo čtvereček, to je asi jedno. Pepe, vstávej! Mně se nechce. Necítil to třesení, ohoho. Dobře, že nejsi balon, jak bys byl na zemi. Vypadá to, že to přichází z hradu. Redesia je zpátky. Ohoho. Když odsud a zjistit, co se děje, a sněst něco po cestě. Moment. Proč mi to ukazuje PlayStationový ty? To je jedno. Ukazuje PlayStationový kontroly, když mám Xboxový ovladač, ale... Jinak dobrý. Tak. Tohle to, co sbíráme, tak jsou pixely. Za který kupujeme věci. Tak. On umí plachtit. Tak skvidi. Ty nám pomáhají k tomu, aby jsme mohli od nich odskočit, že jo? Jinak ty dropy jsou náhodný. Takže, víceméně jedno, co se kutí. No, ono se to zastaví. No, jasně, to víš, že jo, máme je zabít. Jablíčka, život. Ne. No, to jsou zlí. Já to vždycky chci sebrat totiž. Já jsem v tomhle tom byl vždycky divný a vy to moc dobře víte. No. I když v podstatě nevím, jestli ty věci na mě něco jsou, ale... Jako ty pixely, jestli se za to dají koupit nějaký pořádný věci. To nevím, ale vím, že se tam něco dá kupovat. Lady of my resolution. No, výborně. Bitstream. No, jasně. No, teďkon z nich udělali teda normální pixelky z královny a krále. A naším úkolem bude zachránit celé království. Run and save my daughter. Dobře. A to stejně jinak neumím. Tohle to je checkpoint. Jak jsou z nich ty pixelky?
a tlemí se jak šikulka. Je, yeah, truhla. Keep moving, dělej. Teď jsou pak i zbraně, koukám. Tak jdeme na to, tohle by byl začátek. A teď už to začíná být zajímavý. Máme tady zoom. Tady vidíte, jak přibližně to bude dlouhý. Docela hodně. Takže jdeme na první level, kde nám vysvětlí základní mechaniky téhle hry. Jak víte, máme to plachtění. A to se za chvíli i trošku bude měnit. Tady máme jídlo. Jídlo nám přidává životy, vzhledem k tomu, že jsme měli plno, tak je nám to asi dost jedno. Já se přiznám, že popravdě nevím, proč to z nich padá pořád, jestli to je chyba nebo ne, ale nejspíš ne. A my zachraňujeme tyhle ty villagery. Prostě vesničany, musíme je najít, jsou tři. Tak. Jak jinak? Jo, dobře, no. Má hodně pixelů, potvora, to my nemáme. Tak, kde budeme padat někam do čudu? Ghost. Tohle to jsem samozřejmě zkoušel, ale pro vás to bude velmi zajímavý. Nevšiml jsem si, možná si mohl být... Sakryš, možná si mohl být pařes. Sir Elvin, který nám dá abilitu na to, aby z nás byl kluk. My jsme se mohli vyevolvovat. Tak. Vždycky, když je z nás kolečko, což si můžeme ukázat, a tohodle zabijem, tak se evolvujem. A díky tomu můžeme mlátit a skákat po zdech. Wall jump, klasický. Jsou tady tajný. Tohle vás, tohle ten skok vás víceméně asi všechno jako naučí. A vezmeme pixelky. A... No, to jsem chtěl. No jasně. Takže odevřem. Spousty pixelů. Nebo spousty, jako asi relativně hodně, já nevím. Tak, tyhle stromečky. Tak se dají ničit. Překvapuje mě, že z toho něco je, teda popravdě. Ale fakt nevím, proč mi to ukazuje PlayStationový kontrol, teda jako, fakt nevím. To fakt to, tomu nerozumím. A jdeme dál. Nemůžem. A to je ten důvod. Protože my se můžeme změnit na menší pixel a prolíst tudy. No, by jsme vyskočili, tak musíme zabít tohodle. Tak. Blíž 615, nevím, jestli za to něco koupíme, spíš ne. Rozbíráme. Tajný jsou většinou vidět tak, že tam je tadyhle ta dírka. Tak, je super, že jsme naživu a teďkonc tady budeme mít teleport, což je tenhle ten bitstreamovej, já nevím, nějaký bordel. Takže do toho, když skočíme, tak to je pro nás konec levelu. Tak, za tohle byl Achieve, když jsem to zkoušel, Hide and Seek, tuším, se jmenoval. Tak, a teď tady máme druhý level, ten už jsem neskoušel, takže uvidíme. Haj. Nazdar.
Tak, jdeme se podívat tedy sem. A tady u ní si můžeme kupovat věci. Máme tady potion, heal, auto potion, když nemáme srdíčka. Aha. Bit force, invincible, welcome lava. Dobře, conjure burning ring of fire, destroy enemies empath for a limited time. Ten fire orb, tak to typuju, že bude z Ninja Gaidena, protože ten to tak vypadá úplně stejně. A village detector, jsou blízko, počkáme si na srdíčka. Čím víc srdcí, tím líp. To ale, ne, tam ne. No. Fakt absolutně nechápu, proč tam jsou ty PlayStationovní kontroly, ale to je asi fuk. Tak, tyhle ty bloky, tak dělá ta královna, by nás zastavila, ale my umíme tohle, tím je zničíme. A to je vlastně asi tak nějak, teda zatím v té mechanice asi všechno. A ono se to vrací. OK. Ha, villager. Můj villager. Nedám nikomu villagera. To je můj villager. Počkat, než se nám tam zase objeví. Jo, máme to. Jo, to můžeme rozseknout. Teď nemůžeme dělat vůbec nic, když jsme čtvereček. Pixel, to už je asi jedno, ale tamhle je truhla. Tamhle dole jsou potvory. Ale koukám, že se venku nemusíme starat, protože jsme nahoře. Villager! Super. Takhle je to správný. Tamhle byl villager. A je můj spolu s truhlou. Mějich 1000, tyjo, potřebujeme 2000? Myslím, tam bylo. Další level! Woohoo! Zatím to je pěkný, s tím, že určitě se můžeme připravit na nějaký prasárny, protože co jsem se díval, tak ty pozdější levely jsou těžký jako svin. Takže uvidíme. Půjdeme dál zkrátka a uvidíme, jak to bude. Je, houbičky! Můžu je zničit? Ne. Jo, dead pit, nejspíš. Jo, smrt. Aha. Viděl jsem, že tam zalez, tak... Hele. Ahoj, holka. Tak, super. Takže když jsme kluk, tak neumíme tak moc vyskočit pomocí těch skákacích bloků. Nebo těch houbiček respektive. Tohle by tam nebyly jen tak, to by bylo dost jasný. Hmm.
Co se stane? Checkpoint. Dobře. Možná se můžeme podívat sem. Ještě než půjdeme dál. Protože ono je to tak nějak víceméně asi... Hele. Blbeček. Hlavně ať po mně nestřílí, jo? No? Jablíčko, ok. Když já nikdy nevím, kudy se mám vydat. Jo, já jsem skočil a jsem odstal ty spajky. Tohle je druhej, takže jsme šli asi dobře v tom případě. Jo, tady můžeme padnout dolů. Jasně. Dobrý. Ještě jsme tam nechali. To ne pět, těch je jenom pět. Myslel, že ho zmlátím. Proto. Máme jenom jedno srdíčko a musím říct, ten zvuk, co to dělá, mě dost irituje. Dost. Mě irituje. Jo, tohle nás je healné, super. Proč by ne? No, z nás musí být ten čtvereček. Jo, No jo, a co teď? Jo. No, oni spadli dolů. Dobrý. Vyskočil jsem moc vysoko. Tady spadneme dolů. Men. No my ještě musíme mít být vlastně kluk. Nazdar, holka. Počkat, teď bysme mohli... Sorry. Chci vzít tohle ještě. Tak. Prásk. Jo. Tam jich je hrozně málo. Stejně musím mít vyprcek. Tyhle pohybující se platformy, to... Ještě bude pěkný. Dobře, takže to jsme tak nějak zvládli, stage clear. Máme všechny? Jo! Perfekt. Výmarně. Pro mě je hlavní získat všechny villagery. Protože jsem přece hrdina, tak musím všechny zachránit.
je z nás Fedeček. Hope a sign for sides. Sir Chat. Tohle to bude asi jako můj v uvozovkách nepřítel. Protože on chce zachránit princeznu a ne já. Dobře, tak můžeme ukázat, že jsme že vyhrajeme. Změna hudby. My díky těm potvorám vyskočíme vejš. Vypadá to tak. To vyzkoušíme. No jo. Tak tohle je jiná tajná, ale je to vidět. Tamhle roste tráva. Trošku. Moje pixely, jak to je tu? Tady z nás musí být kluk. Yep. Takže zatím ne. Dobrý, prdíme na něj. Tohle se dá rozbíjet. Vidíme, jestli to tam zůstane. Aha. To je také sbírat do nekonečna. No, už tady začíná být pasti. Už to tady začíná být i celkem zajímavý. Mě napadla jedna věc. To asi ne, tam nevyskočím. Dobrý. Ne. Jo, potom se nedá, to klouže, ok. Změna je život, koukám. A to bychom proběhli úplně v pohodě celý. Ty vado, my jsme nenašli ještě ani jednoho villagera? Už je tady jeden. Máme prvního asi, au. Nevím, jestli se počítají jako první, druhý, šestý, osmnáctý, nebo tak. Jablíčko, wow. Au. Jo. No jo, tak tady už nám nezbývá nic jiného, než být z nás malý čtvereček. Oh, ne. Tak. Ne, on tak vysoko nevyskočí. On vůbec neumí líst. Ten villager tam, jak tam jezdí. Docela týpek.
Mám tě. Ne. Tak jeden villager nám chybí, což je obrovská škoda. Budu ho muset najít jindy. Já si osobně myslím, že vím, kde je, ale můžeme se na to podívat. Můžeme se na to podívat. Mě zajímá, jestli mám pravdu. Mě to prostě zajímá. Navíc to není tak dlouhý, takže je to v pohodě. Protože jsem tam villagera viděl hned tady dlens doprava, když to bylo. No tak to musím dát. No tak počkat. Tohle ne. Nemůžete dělat tohleto. On takhle nevyskočí. On tady na to je prostě špatný. Tak, uděláme ze sebe čtvereček. Au. Děkuju. Jdu to prolezem. Tady byl napravo, že jo? Myslím, ten villager. Jo. Nevím kudy, ale by mohla být tajná. To... Původně jsem myslel, že by mohla být tudy. Jako jo, lezeme nahoru, ale že by to bylo nějak extrémně rychlý. To jako ani náhodou. A vypadá to, že tam je něco jako stěna, protože se tam nemůžu dostat absolutně. Takže smůla. Tamhle nahoru to bude. Myslím si to teda. Tak ještě o kousek. Ještě o kousek vedle. Tamhle. Jo. Máme ho. Tu se dobře směje. OK, teď to musíme doprojet, ale myslím si, že vzhledem k tomu, že už jste u toho byli, tak asi nemá smysl to vám ukazovat dál. OK, takže jsem to zvládl. Asi, ale umřel jsem třikrát mimochodem, jenom kdybyste to chtěli vědět. Takže asi tak. Forest 1-5. Tamhle je smrt. Co to... A? Dobrý. Nějakou tajnou jsme našli. Nevím, proč mám takový pocit, že to bude dost hardkorová plošinovka za chvíli. Nope. Tak když ještě do toho navíc jako idiot zahučím, tak to je úplně jasný. Čus, broučku. Už jsi mrtvej, broučku. Počkáme, než se tady spawne. Oh ne, musíme být prťavci. Ne. Tak počkáme. Co jinýho s nima mám dělat, že jo?
Můžu se od něj odrazit? Můžu! Já myslel, že to nepůjde. Ten safe je tady hrozně sám a divně. Tohle by se mohlo jít, ne? No co jo? To si nemyslím, že bude úplně ono. Jo. Ale musím říct, už tu kuličku, ještě tu kuličku. Viděli jste jí tam. Ta byla truhlík. Nebo truhlá jako, ale víte, jak jsem to myslel. Prostě tam byla truhla. Ne, že by mě to nějakým způsobem překvapovalo, to vůbec. Ty vado, je tam úplný prd, ale... Počkat. Ne, nedohýluje nás to. Dobrý. Bu. Jablíčko mimo takovou. Byl villager. Poprosil bych dostat se nahoru k té truhleni, jak... Asi se k ní dostane. To je vrchem, já chci tu truhlu. A ta byla tady. Tíhle truhle už toho bylo trošku víc. Máme to. Aha, vracečka. O, musíme ze sebe udělat se čtvereček. Luka? A je to. Ne, skákej. Škoda, že z nich taky nejsou aspoň nějaký ty věci. No, to je na deal tohleto. Abrý. Ale jsme tam. To je dost naštvaný ten modrej, to jo. Má dobrý obočí. Kde to propadlo spodem? To se mě nenímilo, ale máme zase všechny villagery. No zase, předtím jsme neměli, ale teď je máme. Šup. Konec. Cože? Autoscroll? Na to nejsme tady zvyklí. Já chci zemřít. Jako co? Já chci truhlu. Já prostě chci, protože smůla. Zvládli jsme to. Teďkom se teda tady máme autoscroll. Villagery máme všechny, takže je to v pohodě. Dobrý. Nevím, jestli bych zvládnul samozřejmě oboje. Ty truhly, asi ne. Tam to byla větší. Takže asi tak.
310, děkuji. Našli jsme úplně všechny, výborně, perfekt. Tak se mně to líbí. No, já si osobně myslím, že by to mohlo pro tuto epizodu stačit, protože jsme to udělali docela fakt hodně. Takže moc krát vám děkuji, uvidíme se u dalších videí, nejenom u Pipa, respektive Adventures of Pip. Uvidíme, co nás bude čekat ještě příště. Mějte se hezky, zdraví vás Femlar a čau, čau!